Tak zde bych vám rád ukázal takový náš bestseller, což je minirypadlo Kubota U10 plnočka 5, což je ten aktuální model, který máme k dispozici v několika exemplářích. Je to už stroj, který oproti, na co jste byli zvyklí, což byly ty malé 0,8, má ovládání pomocí joysticků. Takže je to celkově jemnější práce, pohodlnější a tady myslím, že to je přifalky, takže je to i méně fyzicky náročné. Samozřejmě to má všechny věci, které mají ty nižší řady. Znamená, nemá se kopání, to se i hledá. Když to obejdu z druhé strany, tak je to dost podobný, ale je to větší stroj. Ten rozdíl plus 200 kg. Na druhé noze je navíc ovládání rychle pojezdu. Tady tím pedálem, tou kolíkou, ovládáme nakápecí hlavu, kterou tu máme usazený. Dokážeme tady vlastně s veškerým příslušenstvím, který si tam připneme pomocí toho upínače MS-01 naklápět doleva a doprava 90 stupňů. Ta osa toho kopání už je jako u větších bagrů, hozená trošku doprava, není to ve středu jako u těch malých. Tomu je samozřejmě přizpůsobený i ten rám. Když se tady podíváte na ty ochranné rámy, tak jsou výrazně silnější. Jsou tady takové výstuhy, protože už je to prostě větší bagr. Loupkový dosah je tam plus 10 nějakých centimetrů. A ta rypná síla samozřejmě vyplatná tomu, že ten stroj už má 1,50 kg bez příslušenství. Jinak tak nějak to vypadá podobně. Plyn. Tady ovládání radličky. Rozšiřování podvozku, to je stejný. A je to osazený už hladkovým světlem v základu. Takže to jsem asi tak pro dnešek chtěl pro začátek a příště si řekneme víc.